Dámy a pánové, konec turnaje Ostravský Kanár kategorie Mixu, čtvrtého kola. Jsou zde vítězové, trošku improvizovaný pár, jelikož stabilní pár s tím čas Lukášem Lidou dneska Lukáš nemohl, tak si vzal na pomoc Iva. Byla to větší pomoc nebo Jiří Rejda? Jirko, ne, stoj, stoj! Nevím, proč mi spíšu. Nic, znova, znova. Lukáš Rejda, co si říkáš Lukášem Rejdou, sakra, on je s Barčou. No. To nevadí, to nevadí, i my se zase někde utne. Takže s Jiříkem, protože Lukáš tam je taky dneska, že jo? Oni jsou všichni pryč, ano. Jo. Já takže s Jiříkem, nevadí. Možná, jo. To vůbec nevadí, každopádně je Ivo větší, poslanou menší. Ha! Cože, jestli je Iva, jestli, jako, že, Ivo když jsi hrál dneska s Ivem, jestli byla větší posila Ivo, nebo jakože... A teď Ivo čeká. Já jsem musel být adekvátní na hrána, jako nemůžu. Já jsem ti říká, že Ivo dneska hovoří a já se ptám tebe, to znamená, je Ivo silnější hráč, nebo Jiřík je silnější hráč? Jsou oba dva skvělý hráč. Ne, musíš vybrat takhle. Dobře, tak čem je lepší Ivo a v čem je lepší Jirka? Ježiši Maria, bobinci moji, tak co mám teď dělat? No jedem. Cokoliv, jako nemusím to ani z badmintonového prostředí třeba. Jo. Aha, to mě nenapadlo. Obecně, v čem jsou tak lepší? To budem dlouho. Jsem viděla jenom na kurtu vždycky. Na kurtu. Mm-hmm. Tak z kurtového prostředí? Jako jsou oba dva skvělí hráči. Dobře, a tak ale třeba nevím, třeba Ivo tě více motivuje, Jiřík je hodnější. Ivo mi pořád vysvětluje, co mám dělat. Že je takový ten kouč, jo? On je strašný kouč. Životní kouč. A Jiřík, když řekne má, tak jsem strašně ráda za celý den, že jsme promluvili. Jiřík je samozřejmě moje krvní skupina a hrají s ním dlouho, hraje jsem s ním skvěle. Ivo je profesionál. Ivo je profesionál. Amatér, vždycky amatér. Profesionál a ví přesně, co má hrát a myslím si, že jsme ale taky už má nahrané Ivo, že? Kolik let Ivo? Kolik let? Já vím, člověk prostě jak začal, tak začal a teď pokračuje. Pokračuje. Až to skončí, tak potom to budeš počítat možná, jo? Dobrá práce, věřím, že se asi v rámci zástupu ještě potkáte někdy takhle nic. A možná, to, že si zahrajeme normálně, to není v rámci ano, zástupu. A třeba to dopadne opět tak, jak dneska. No, to skvělé. Gratuluju, mějte se krásně, ahoj. Ale že jsi promluvil. No, já se tebe zneužiju. Díky, to byla domluva.